Ústecká komunitní nadace předala 28. listopadu 2013 informačním centrum města Ústí nad Labem 14 šeků v celkové výši 365 800 korun, které podpoří projekty v ústeckém regionu uskutečněné v období od 1. ledna do 31. prosince roku 2014. Více nám prozradil sám ředitel nadace Tomáš Krejčí. No, dneska jsme se tady setkali u příležitosti předávání šeků výhercům 24. grantového kola otevřeného ústecké komunitní nadace. To znamená, že se nám tu potkali zástupci celkem 14 organizací z Děčínska, Litoměřicka, Teplicka, Ústecka. Jedná se o nejrozmanitější organizace od občanských sdružení přes obecně prospěšné společnosti i po příspěvkové organizace, jako třeba základní a mateřské školy. Pan ředitel nám také prozradil, že financování grantů pochází jednak ze zhodnocených investic z nadačního jmění a také od partnerů. Mezi jedny z podpořených organizací patří hospic svatého Štěpána z Litoměřic. Požádali jsme tedy paní Irenu Vodičkovou o přiblížení jejich projektu. My jsme se účastnili letošního ročníku vyhlášeného výběrového řízení Ústecké komunitní nadace s projektem Umění doprovázet. Je to projekt, který je zaměřený na studenty středních škol, především specializovaných oborů, jako je zdravotnictví, pedagogika, sociální péče a podobně. Uvědomujeme si, že v současné době je závěr lidského života a proces umírání odtržený od běžného života. Dřív přece jenom lidé žili hodně pohromadě. Jak nám paní Vodičková prozradila, hospic svatého Štěpána již úspěšně spolupracuje se studenty střední pedagogické školy v Litoměřicích. Přejeme tedy mnoho úspěchů, aby se díky získaným financím podařilo téma rozšířit mezi další studenty. Dalším projektem nás v krátkosti seznámila studentka Litoměřického gymnázia Šárka Hlaváčková. My jsme přijeli z gymnázia Litoměřice a převzali jsme dnes šek na 25 000 korun na pořádání debat, které pořádáme již druhým rokem. A ty peníze, které jsme dostali, ty se použijí na tři debaty. První bude debata o ukrajinské menšině, druhá bude o ruské a ta poslední o vietnamské. Šárka nám navíc prozradila, že všechny debaty se v příštím roce uskuteční v sále okamžiku Čajovny Hora v Litoměřicích. Gratulujeme všem obdarovaným a přejeme mnoho úspěchů v jejich obdivuhodné práci.